dopadne noc, jdem do ulic jak fantom, spravit nějaké love, nech mám doma plný karton. Na krku reťaz, černá bunda, černé auto, keď ma vidia smrdí od radosti, skáču salto. Je na mě nachystaný zástup tajných pandlov, za to, že sú reči, že tu kšefty mám pod palcom. Pochovaný tisíckrát, no aj tak vždycky salsom, furt nevedia, čo je pravda, čo je len klamstvo. Seredi sú legenda, poznám ma každý polda, kde sa robalové vilen ulicový soldier. Manka má odsedenú peťku Leopolda, tieto ulice sú pre kšeft jak úrodná pôda. Moje remeslo je hustle, žádna soda, dostávam tipy z prvej ruky, som v tom doma. Zváci noci, na rohu kráčí, stají OG double P, CJ šerifové ulic. Mladá krev teď velí, JD ti noci ruší, strach v srdci roste, když ju vidíš ty, taky v černý šmouze. Můžete aspoň říct, co se děje? Neměr na mojom pozemku, lebo vás děláte si srandu? Ty si robíš srandu. Co si dělám srandu? Ukáž mi povolený. Já nemusím mít polovolení, když tady provádí se nějaká nelegální, když se tady děje nějaká nelegální činnost. Moment, vykrádalo se klono a v suspekti zajeli se, my máme oprávnění. No tak si přečtěte si zákony a argumentujte, ano, děkuji na stranou. Čo má po tvojom klene, ty buzerant vyjebaný, skurvený? No tak vyjedete se mnou urážení státní složky, ano? Pojď do piče matere! A proste zebere one, tej nemá další z boku, ty kokot, a tretí ma spúta. A jako za to, že som ti povedal, že si kokot? Ano, protože to je urážka veřejného činitele, to určitě taky víte. A ty si ma extrémně urazil, že si kročil na můj pozemek, bez toho, aby som... Ale měl jsem k tomu oprávnění, v pořádku. No a já jsem mal oprávněný k tomu ti povedať, že si kokot. Já říkám, v zákoně je urážení veřejného činitele. Ale pre mňa si, proste pre mňa si kokot, chápeš? Lebo si... V máte na to názor, ale já to beru jako urážku. Ale teba nemôžem uraziť, lebo ty si kokot, chápeš? V pořádku, tak tady budete 24 hodin, ano, vyřešil vás Proste kokota nemôžeš uraziť. Jak já si říkám, uraziť no. Kokota? Já si říkám, že nejste naštvaný. V pořádku. Nič, normálně s tím souhlasili. To řekni mě pojď do CPZky, abys měl nějaký hrot aspoň. Tak aj ty si moja kurvička. Jo, no, tak to už je, ale to už je normální, to už tak pojď. Zrovna tvoje bych možná řekl, že i jo. Rešpektujem len pár MC z tej scény, vidím im do veci, preto necením. Víziu na realitu vždy zmením. Nechytajte sa ma, chytať sa ma môže len ona. Majce, všetko sa dá, volaj ma Pil, vizionár. Som šampión ľudí a prišiel som z dola. Vyvolený, vidím jak sa ma boja, poznám ich problémy z dola aj z hora. Okolo armáda, okolo nestojí vojak. Dones ich, dám si ich za radom. Mám armádu mŕtvych za chrbtom a Garagor. Každý z nich prachom by zapadol, bežíme maratón a moje lyrics sú jak Biblia. Ich turba mi zýva, za mňou je vízia, free Palermo, fuck. Viem robiť každý deň, preto bez trémy. Cením len pár MC z tej akože scény. Oni sú v pohodlí a nechce to tréning. Mákam jak s mŕtkým, ty lezeš do pery. A vystupujem ho. Vy jste při smysle. No však som, však. Vy jste momentální chvíli v zájmu detektivu, takže vy můžete jít spát. Od nich tam bude jeden a bude mít 8 našich kolegů. Jo, až tam budou. Pane, pojďte se mnou. Mám se bát. No, celkem ano. No, zdravíčko. Zdravíčko, pan kolega. Dobrý den. Servus. Na zadní stěnu. Já můžu taky. Nebo ma už prevezeš. Budeš převezený, ale ne tak, jak by si to... Stavci na veškerý 9 tým, máte se držet minimálně 2 bloky daleko od té výměny. Prevezeš, volá, to si ma prevezeš. To čo robíš? Halot? Chcel by som vysvetlený. Víš co máš, jo? Jo. Tak... Já ti to radši řeknu, seš O'Connor, stůj, seš O'Connor, já ti to radši řeknu. Vím. Přijedeš tam, zastavíš tam, oni si ho vezmou a podjedeš, nebudeš vstupovat. Birket. A to čo tu nacvičujeme? Tady je Birket. Další. Jo, no, tak je to jako pěkný Birket. Pojďte, jo? Pojďte sem, ano. Uděláme to jednoduše, jo? 4 kolegové, jelikož jich je 8, nebo kolik jich je 2, 4, 6, 7, jo?
dám vám 2. Půlku, dáte mi půlku, já vám dám jednoho. Dám vám 2, pokud nebudete dělat další hovna, tak vám dám další 2, OK? V pořádku, já hovna dělat nebudu, jo, ale jenom říkám, ať je to nějaký férový, ať jako radši víte co, ať se když jako s tím obě strany, ano? Dobře, tady to posledního, vy mi dáte... Ano, já vám dám jedno, jak jo, JC nebo JT? JT, OK. JT? JT. No. To je ten. Jo, tak pojďte, ano, JT. Tak, jděte JT. Běž. Tak a momentálně mi puste další, běž. Z ruky do ruky. Jsi v pohodě? Som, no. Dobrá. Dobrý, tu, ano, dozadu. Vemte se na záda, takzvaně, a na nohy, jo? Ale počkej. Se vedle sebe. Počkej. Nevím, vydrž. Nevím. Jo, jinak. Pere, ještě ho odpoutat, oba dva. Jo, pojďte sem ještě. Jsem zapomněl, omlouvám se. Stůjte. Naš... Tak jo, můžete. Jo, to jsem zjistil, už v pohodě, tenhle ten měl policejní pouta. Jo. Šup, tak, běž. Další teda. Vy jste, jo, nejste. Taky do policejního bírketu, ano? Sedněte si do police, ano? Takzvaně. Jdete se na záda, dovnitř. Nic nedělejte, nehraďte. Vystupte a běžte jinam do auta. Tady nejsou klíče. Jsem je dobrý. Kdo je tady? Beru. Jedem. Jeď. Jedou pídička. Teším. Jeď. Tam to dolu. To je IMS-ko, vole. Dávajte bacha, JC má na sebe lokátor asi, oni vypravali volačo dole. Čiže má na sebe JC? Lokátor, lebo oni... Tak to řeknu na vysílačku, ne? Hej, JC má možná lokátor na sebe, JC má lokátor možná. Oni dole boli v CPZ-ke a vypravali, že one, že dajte suspektom on... Je zbacha na toho JCho.